jsem tady zas. Doufám, že z toho máte taky trošku radost, stejně jako mám radost já z toho, že si dnes můžeme opět přečíst pár řádků z knihy Vyznání. No a já to říkám pokaždé a znovu to zopakuji. Je to chvilka, kterou byste si měli pořádně užít, tak si doma udělejte tu svoji pohodičku. Udělejte si chvilku s knihou. Tak a my se dáme do našeho dalšího čtení. A ta dnešní kapitola má název Lány. Čas se vlekl jak nudle, dokonce i noc se mi zdála nekonečná. Nemohl jsem dospat. Už o páté jsem byl jak rybička. Snažil jsem se sice zavírat oči, nutil jsem se ke spánku, ale marně. Jakási neviditelná síla mi zvedla víčka a natáčela pohled směrem k hodinovým ručičkám. Máma vstávala brzy i v neděli, protože o sedmé byla první mše. A když ji náhodou prošvihla, šlo se na druhou. Ta byla v devět, ale tohle bylo příliš. Ještě spí, řekla, a sama šla do kuchyně připravovat snídaní a hlavně zkontrolovat, jestli jsem něco nezapomněl. Byl jsem totiž tak trošku bordelář, takže jsem si v kuchyni odkládal různé věci na židli tak dlouho, až to všechno spadlo. Měl jsem sice snahu o nápravu a občas jsem si věci uklidil, ale záhadně se za chvíli na židli objevila znovu hromádka. Tentokrát tam nebylo nic. A právě to bylo mámě nápadné. Zatímco probíhala kontrola, vstal jsem také. Bez řeči a napomínání jsem si umyl, učesal a pustil rádio. To, abych neprošvihl sraz. Zatutalo sedm. Vyskočil jsem ze židle. Tak já už musím jít. Vzal jsem do ruky zavazadlo i fanfárku. Prosím tě, neblázni. Vždyť máte sraz až v 8 hodin. No a na nádraží je to maximálně 10 minut. Marně. Dostal jsem pusu a ponaučení, abych se choval slušně. Jasně, jako vždycky, ozval jsem se mezi dveřmi a zmizel s kufrem i fanfárkou v chodbě. Chtěl jsem být na místě srazu první, ale takových nás bylo už víc. Půl hodiny před odjezdem jsme všichni, včetně vedoucích, byli na místě. Pouze autobusy nikde. Jenom aby přifrčeli, ozývalo se z loučků podupávajících dětí, ale všechno bylo naplánováno přesně. Když jsme pár minut po osmé opouštěli náměstí, bylo pro ostatní školáky ještě ospalé nedělní ráno. My jsme se dali do zpěvu a cesta ubíhala. Připojil jsem se k vyprávění různých historek a přidal jednu čerstvou o Alešově hlavě. S několika plánovanými zastávkami na jídlo a neplánovanými vstupy těch, kterým se chtělo čůrat, jsme uháněli klikatými cestami. Několik holek se začalo dávit díky houpavé jízdě. Prosím, jí se chce zvracet, zastavte, ozvalo se zezadu. Tady nemůžeme, až na rovné cestě. A tak přišli na řadu pitlíky a zezadu se ozývalo kvílení a hajkání. Přesto jsme dorazili do Lán, kde jsme byli ubytováni. Dokonce jsme ani neprotestovali, když jsme byli zahnáni brzy do postelí, neboť cesta byla dlouhá a únavná. Za to ráno už byl budíček v 6. Všude byl mumraj a zmatek. Kdy už to přijde, říkali jsme si, ale kde pak? Opět nás hnali k autobusům, někteří jedinci už protestovali. Nebylo jim to ale nic platné a nadavování začalo už po prvním schůdku stojícího autobusu. Komu bývá zle, bude vepředu, ozvalo se. Nabrali jsme kurz až na poslední dlouhé sedadlo, protože naše parta byla proti houpavé jízdě imunní. Dorazili jsme na skutečně místo srazu, kde už se to hemžilo dětmi v bílých halenkách s šátky. My jsme měli
šátky cestou na hlavě, za co jsme si vysloužili napomenutí, a pak ještě zazněly nějaké řeči o hanobení symbolů. Tak jsme se nakonec přizpůsobili a zařadili se do organizovaného mračna menších i větších školáků. To bylo brzy rozděleno na trubače, vlajkonoše, bubeníky a další. Začalo se cvičit. Byl to parádní zmatek. Vedoucí řvali z megafony před ústy. Krky měly od námahy sitější červenou barvu než jejich šátky na modrých košilích. Bubeníci spustili takový rachot, že jsme neslyšeli vlastního slova. Jen z megafonu zněl už ochraptělý hlas vedoucího nácviku, abychom se připravili. Troubili jsme, co to šlo, ale nevím, jak to znělo nezúčastněným. Než totiž začal trubač v poslední řadě nepřehledného davu troubit, měli už v první řadě dotroubeno. Vlajkonoši občas ohrozili sebe i ostatní nečekaným obratem. U nás šlo o uši, u nich o oči. V horkém počasí jsme se ale ukolébali flegmatismu a naši vedoucí také. Považovali jsme to za dokonalé. A to, co trvalo v nácviku několik dlouhých dní, se pak smrštilo do pár vteřin. Černá auta přivezla členy vlády a prezidenta Novotného na pódium, odkud promluvil k davu. Nic jsem neslyšel. Až závěrečné: k budování a obraně vlasti buď připraven. Jsem uslyšel z ochraptělých reproduktorů a celý dav zařval odpověď. Vždy připraven. Je spousta lidí, kteří se stydí za to, že byli pionýry. Ale je jisté, že v poválečné době byli lidé plní nadšení vybudovat si novou krásnou společnost. A ti samí ji potom znetvořili a dali jí jinou morálku i pravidla. A přitom každý kluk a holka chtěli ve své dušičce být pionýrem, jehož název i náplň sahají až do dávné doby průzkumníků dalekého západu. Toužili potom stejně silně, jako později chtěli být Gagarinem nebo Zátopkem. Oficiální část proběhla rychle a za normálních zmatků. Občas se některá postavička na slunci vyvrátila a tu přispěchali na pomoc dívky s brašnou Červeného kříže. Pozdní odpoledne mělo být vedeno pod heslem neformální rozhovory. V parku jsme usedli pod stromy kolem nápisu okres Přerov a začala pro mě opravdu přiblblá pionýrská zábava. Holky a kluci v kruzích začali postupně vyprávět o svých pracovních úspěších a na povel se hromadně zpívalo. Napadlo mě, že bych mohl taky něco říct. Třeba o tom, jaké umím fígle v hudebce, nebo jak jsme házeli holkám žáby za tričko. Případně, kdyby to neuspělo, mohl bych i tady přidat historku, jak jsem ostříhal Lexu. Ale na to asi nikdo nebyl zvědav. Znal jsem i lepší písničky, které mě doma naučili. Taková stáli sokolíci, anebo tisíckrát pozdravujeme tebe, o matičko Krista Ježíše. Ale proto asi nebyla vhodná chvilka. Přidal jsem se tedy k nápěvku Pionýři, pionýři, malované děti a těšil jsem se domů do zahrady a na ulici. Když jsem se tak krásně zasnil a málem jsem se cítil doma, přišel prezident a pár členů vlády. Podali nejbližším ruku, zeptali se, jak se nám líbí v Lánech a položili ještě pár různých otázek. Ale my jsme byli do jednoho tak vykulení, že nikdo ani nešpitl a všechno odvykládali vedoucí. Teprve když odešli k dalším skupinám, rozštěbetal se celý houf jeden přes druhého. Nebylo to moje první setkání s prezidentem, neboť premiéru jsem si náhodně odbyl už před pár lety ve Strážnici na národopisných slavnostech. Tehdy jsem stál blízko Tondy, jak říkal děda prezidentu Zápotockému,
který procházel špalírem a zdravil lidi kolem. Víš, Pavlíku, říkal mi často děda, když jsem byl raněn jako legionář, přišel náš prezident mě navštívit, pan prezident Masaryk, a to přímo do lazaretu. Sedl si dokonce ke mně na postel, mluvil se mnou a podal mi ruku. Tuhle. A zvedl pravičku pyšně nahoru. Byl jsem tím vším v Lánech tak trošku zklamán. Měl jsem pocit, že si s námi měli spíš zahrát fotbal, anebo si zaspívat. Ale prezidenti mají asi jiné starosti. Ferenc Blbec Brabec. Na housle jsem hrál už téměř 4 roky a snažil jsem se potěšit své okolí preludováním písní národních i různých šlágrů. Ale ze všeho nejraději jsem hrál árii z opery Dalibor, když Zdeněk můj ve svatém nadšení. Nikdy ovšem podle not. Všechno jsem odposlouchal a odkoukal. Když to na mě přišlo, cvičil jsem všude. I tehdy, když na mě přišlo něco jiného. Latrína na našem dvoře byla ideálním místem klidu. Jak se na to ale dívali moji příbuzní, kteří občas přešli kolem, jsem se nikdy nedozvěděl. Za to do hodin houslí jsem necvičil vůbec. A chodil jsem tam nerad. To jsem raději skutečně vrzal na latríně. Pořád jen šumaříš, ale abys cvičil, co máš, to ne. Říkala mi často máma, ale mně to bylo fuk. Vrzal jsem si své šlágry a bylo mi fajn. Hodinu jsem měl 2x týdně a u pana učitele Votavy. Snažil se mi nejen vštěpovat lásku k hudbě, což jsem chápal, ale také k notovému záznamu, což jsem zase vůbec nechápal. Naštěstí chodila přede mnou na hodinu holka a ta byla vždycky tak strašně našprtaná, že hrála jak virtuos. Vyhovovalo mi to. Poslouchal jsem za dveřmi, jak mastí etidy Otakara Ševčíka. To byla voda na můj mlýn. Paměť jsem měl výbornou a cítil jsem taky docela dobře, jak bude melodie postupovat. Když skončila svůj perfektní výstup, přišel jsem na řadu já. Hrál jsem o duši, jak se říká, ale proti předchozímu přednesu to muselo znít jako vrzání a jako pěst na oko. Reakce na sebe nedala nikdy dlouho čekat. Ferenc Blbec Brabec, vždyť to zase vůbec neumíš, zazval na mě pan učitel Votava a svou řeč doprovázel rytmickým vyťukáváním smyčce do mé lebky. Že ty jsi vůbec necvičil, řekl potom docela smutně. Co by za to jiný dal, za tvůj talent, ale ty jsi prostě lenoch. Už jsem mu chtěl říct o svých preludiích, ale on pokračoval. Bude besídka. To jsem zvědav, jestli se aspoň tam ukážeš. A vytáhl noty. Brr, noty. Co pak nemůžu hrát něco jen tak, že bych si to vymyslel? Ale neprotestoval jsem. Když chcete, tak já to teda zahraji. Zbalil jsem své nové noty a s futrálem pod paží jsem vyklouzl ze třídy. Po pár krocích na čerstvém vzduchu, který okamžitě vymyl moje odhodlání, jsem zaslechl řev. Kluci hráli na četníky a na zloděje. Tam jsem nemohl chybět. Svému rozhodnutí jsem se nikterak nebránil a ve chvíli jsem uháněl co by lupič přes plot do zahrady. Vzal jsem svou novou roli doslova. Ukradl jsem si pár jablek v zahradě, aniž bych tušil, čí jsou. Všechny byly naše. Dírou v plotě jsem se zezadu přesunul jinam a počasoval návštěvou další zahrádku, kde jsem zas přibalil něco jiného. Docela to chutnalo a je zvláštní, že jsem nikdy nenavštívil babiččino teritorium. Ne ze strachu, spíše proto, že tam jsem to neměl zakázáno.
A hlavně by mi u babičky nechutnala ani mrkev. Za to kluci tvrdili, že je nejlepší. Asi proto jí tak často navštěvovali a já zase jejich zahrady. Polapen jsem nebyl, takže jsem se znuděně přesunul na ulici před barák. Ostatní chycení zloději i četníci seděli svorně před naším domem pod kaštanem. Teta Zdena se vracela z města a zamávala mi. Dobře udělala. Jednak jsem okamžitě vystartoval, abych zažadonil. Tetí, dej mi 2 koruny. To byla poměrně vysoká částka, za kterou jsem si mohl koupit třeba 4 kopečky zmrzliny nebo jít dokonce do částku do kina. A za druhé udělala teta dobře proto, že se mi prostě nepřehlédl. K čemuž mohlo bez upozornění klidně dojít. Její malinká a drobná postavička se totiž doslova ztrácela mezi lidmi. Jak říkala babička Jenka, dal Pán Bůh každému něco. Jednomu moudrost, jinému krásu a někdo zase vyrostl jako tyčka. S tetou Zdenou to tak rozhodně nebylo. Netroufnu si uhodnout její výšku, ale přes 150 neměla. Byla drobná, malá, ale naprosto pravidelně rostlá. Jinak by se proti ostatním trošku zmenšila. Vlasy měla na rozdíl od obou sester tmavé a rovné, také oči v útlém obličeji jiskřily v temné barvě a neustále se smála a měla sklon k šaškárnám. Dovedla se pro nás kluky pitvořit a dělat různé obličeje, zpívala společně s rádiem songy a imitovala hlasy. Ráda tančila a první taneční kroky mě naučila právě ona. Snad tím vším nejvíce připomínala v některých situacích dědu. Skromná, nenáročná, skvělá. Nám klukům odevzdávala svou mateřskou lásku, kterou neměla komu dát. Ne, že by se nechtěla vdát a mít děti, ale jednou v životě se zklamala a to jí stačilo. Vytáhla 5 korunu a vsunula mi ji do ruky. Ale ne, abys to utratil najednou. Pak chviličku zpřísněla a zeptala se. Nemáš dnes náhodou hudebku? Já už jsem byl, řekl jsem. Teď jsem se vrátil. No a kde máš housle? Páni, housle, zatrnulo mi. Vždyť jsem je nechal pod stromem někde uprostřed ulice. Už pro ně letím, teti, a děkuju, ahoj. Vzal jsem to přískokem od stromu ke stromu. Byli tam i s těmi prokletými notami. Odechl jsem si a pro jistotu jsem si odnesl z dveře housle do chodby, kam jsem si také k pokladu do skleničky uložil darovanou 5 korunu. Kluci se mezi tím nenudili. Docela vážně se hádali, co budeme dělat dál. Chtěl jsem se přidat, ale všechno vyřešil děda, který se vracel z práce. Jak jsem si všimnul, už se stavil i v hospůdce. Ale na svůj slib, že dnes budou atletické závody, na rozdíl ode mě, nezapomněl. Zamával se mu z dálky a klukům řekl, nehárejte se, já jsem vám zapomněl říct, že dneska budou závody. Hurá! Zaznělo zborově, protože tohle už kluci znali a těšili se stejně jako já. Naprosto jasně věděli, že děda má plné kapsy odměn, ale hlavně, že bude dělat rozhodčího. A to byla sranda. Při delších tratích kolem bloku si mohl totiž odskočit do komuny a jeho nálada i herecké výkony se stupňovaly. Došel až k nám a postavil se k doskočišti, kde jsme začínali. Nejdříve jsem skokem do výšky a pak do dálky. Nebyli jsme nároční. Do výšky se skákalo přes špagát, který drželi 2 dobrovolníci stejné výšky. Začínalo se od kolen a pak se pro vás zvyšovala podle dohody po 10 centimetrech. Doskakovalo se na trávu před zahrádkou a styl byl jednotný. Skoč, jak umíš. Většinou nůžkami. Někteří to vzali přímo rovnýma nohama
ale ti se rozbíhali už přes ulici a často končili v dráteném plotě. Příroda hrála, jak se říkalo. Dokonce se k přírodě počítal i špagát a když ho kluci drželi pevně, nevadilo ani, když skákal závodník o 10 cm níž, jako byla pomyslná laťka. Protože i naše parta měla jako všechny klukovské party svoje dvojičky a trojičky, které se vzájemně provokovaly, stálo se najednou, že svému favoritovi udělali při skoku menší dřep a laťka se ocitla na sekundu o 15 cm níž. U nás by šel v ulici skočit i světový rekord. Všechno se dělalo odhadem. Pravidla jsme si tvořili sami a když to nešlo, rozhodl děda. Taky podle svých pravidel a množství piv. A když ani to nepomohlo, porvali jsme se jak psi a konečné rozhodnutí měli nachystáno všichni doma. Také běžecké tratě měly své zásady. Patou se udělala do hlíny na chodníku čára start a cíl. Běhaly se jen dvě tratě, krátká a dlouhá. Start byl od čáry, ale pak se běželo směrem k hlavní křižovatce, před níž se proběhlo krátkou spojkou kolem Nových domků až ke Kosmákovi ulici a po ní kolem lékárny paní Kellnerové a Ostrého rohu malou Trávnickou zpět. Každý mohl běžet, jak chtěl, a nebyl určen ani směr. A tak někteří kujóni v domnění, že tím ošálí soupeře, vyrazili opačně. Obvykle se běhalo na tři kola a trať si určil každý sám. Nebylo dokonce ani zakázáno zkrátit si ji přes nějakou zahradu. Naopak byl takový běžec oslavován. Děda slavnostně odstartoval sprint a vlna závodníků se pohnula. To je na prd, takový závody. Než se rozběhnou, tak je konec, stěžoval si Mirek Mádre. Věděli jsme proč. Mezi menšími kluky královal na dlouhé tratě. Nikdy si nic neskracoval, ale přesto většinou vyhrával. To jsme ještě netušili, že se jednou proslaví na 15. Souhlasili jsme. Děda v mezičase opět zmizel, protože práce takového startera byla velice náročná. To chtělo občerstvení. Uznali jsme to a závod na tři kola byl odstartován. Klasicky jsme se nakonec pohádali, do čehož vpadl děda svým dráčkem a úvahou, že jsme vyhráli všichni. Proto jsme dostali lízátkové medaile a usedli na krajník. Nic nejezdilo a ulice byla tichá až na naše občasné hlasitější poznámky. Na zahradě je starý slamník, ten je měkčí než žíněnka v sokole. Řekl jsem směrem k otupilé partě. Zabralo to. Tentokrát jsme se protáhli dírou v plotě. A co když přijde babička? Nahodil jsem malinko nesměle. Tak vytáhneme slamník na ulici. Všichni tiše souhlasili. Nebylo to sice tak jednoduché přenést takové monstrum přes plot, kde už byl natažen i ostnatý drát, ale nad brankou pana Kotka, který vlastnil polovinu zahrady společně s babičkou, to šlo. Slamník přistál na trávě a my jsme prolezli dírou zpět na ulici. Před zahradou bylo místa dost. Jak pro slamník, kde už se prováděly různé cviky, tak i pro sousedy, kteří přicházeli cestou z práce ke svým domovům. Mnozí se zastavovali a pozorovali naše cviky. Jiní se jen letmo koukli. Konečně máte zábavu a ne jen to vaše blbnutí, ozvalo se. Asi na tom něco bylo, protože na celé pozdní odpoledne byl od nás klid. V gymnastice jsem kraloval. Chodil jsem totiž od malička do Sokola a dalo se říct, že jsem byl v té době docela slušným gymnastou. Ujal jsem se tedy tréninku. Nejdříve kotouly, pak plavmo. Hvězdice jsme doplnili přemety, ale někteří už odpadali. Báli se, i když strožok, jak jsme slamníku říkali, byl naprosto bezpečný i pro pády na záda. Bacha, uhněte, udělám salto. Parta s úsměvem couvla až k plotu. Rozběhl jsem se.
odraz a rotace. Dopadl jsem sice do dřepu, ale na nohy. Kluci s údivem pokrčili čela a odborně uznale pokývali do jednoho hlavou. Jenom Láďa pohodil k štici a zařval. Zmizte tam odsud, teď dělám salto já. Nyní byla řada na mě, abych skrčil čelo a pokýval hlavou. Jenže s docela jiným výrazem. Toto dopadne, řekl jsem si potichu, ale Láďa už běžel. Odraz a rotace. Salta jsme dělali všichni na ostén D z břehu do vody. To bylo dost vysoko, takže ta nedotočená dopadla dobře a většinou se skokan dostal do vody nejdřív nohama. Kdo to občas přece jen nedotočil, vylézal na břeh se zadržovanými slzičkami a se skuhráním si hladil červená záda. Mnohdy ale zase někdo rotaci přehnal a přetočil, takže dopadl prostě klukovsky řečeno přímo na hubu. Když vylézal z vody, vypadal, jako by mu někdo uštědřil pár slušných facek. Voda je voda. Ale na rovince to bylo něco jiného. S hrůzou jsem pozoroval, jak Láďovo tělo dopadne a on rotoval, potom v rozbalené poloze to rozbalil a následoval dopad. Ještě ve vzduchu se celý zbalil a jak prkno dopadl na slamník. Ozvalo se společné povzdechnutí všech kolem. Láďa zůstal ležet a hekal. Přikročili jsme k němu, aniž kdo tušil, jak mu pomoct. Hekal, modral a vyrážel neartikulovaná slova. Šmaria, teď on umře. Ale neumře. Ozval se nad námi známý hlas. Byl to strýc Prošek, který měl celé to divadlo před sebou jako televizi. Odehrávalo se totiž přesně z ulici z jeho verpánku, kde flokoval boty, pozoroval celé naše sportovní nesnažení. Teď se ohýbal nad Láďou, kterého vzal šetrně pod paže, pak ho narovnal a jakoby s ním chtěl zápasit, podsunul své paže pod jeho a nasadil Nelsona. Pak ho zvedl do výšky a mírně protřepal jeho tělo. Ládík ještě párkrát zahekal, ale pak už dýchal docela normálně. Barva v jeho obličeji se změnila z modra do červena. Už je ti dobře? Zeptal se Strejda. Jo, odpověděl krátce Láďa. Muži kolem 70, dobře stavěnému sportovci s knírem a ševcovskou zástěrou kolem pasu. Obdivoval jsem ho odjakživa pro jeho klid i sportovní náboj. Kluci, to musíte jen vyskočit, ale hlavně sklonit hlavu ve vzduchu, aby se celé vaše tělo začalo točit. Ty jsi dobře sice vyskočil, ale zapomněl jsi na to nejdůležitější. Rukama švihnout pod sebe, sklonit hlavu a vydržet. Roztahl ses jak žába a taky to tak dopadlo. Pojď to zkusit ještě jednou. Pane Prošek, já už to zkoušet nebudu. Je to baba, ozvalo se. Myslíš? Můžeš to udělat ty. Ale původce pošklebovačné poznámky se stahl do ulity. A tak Strejda řekl. Pojďte jeden za druhým, krásný kotoul. Zhodil zástěru a udělal skvělý kotrmelec. Málem jsme mu zatleskali. Ale místo toho jsme uposlechli jeho výzvy a jeden za druhým jsme udělali kotoul podle jeho vzoru s výskokem po ukončení a dopadem dopředu s rukama nahoře. Pak nám ještě ukázal kotoul plavmo, což jsme opakovali značením. Já jsem tyhle cviky ovládal, ale když nás cvičil Strejda Prošek, bylo to něco docela jiného. Ještě nám ukázal hvězdu, ale tu už zvládali kluci s různými výsledky. Chcete si někdo zkusit salto? Všichni stichli, jen Strejda pokračoval. Nic na tom opravdu není, Pavel vám to ukáže. Nafoukl jsem se jak holub a prošel se kolem něj připravit. Už jsem se chtěl rozběhnout, když jsem byl odkřiknut. Počkej, počkej, důležitá je záchrana.
Znal jsem to ze Sokola a z gymnastiky, ale strejda mě udivil. Znal nejen cviky, ale i tohle. Poklekl na koleno a zavolal na kluky. Teď se nedívejte na Pavla, ale na mě. Co budu dělat? Spadl mi hřebínek, ale po jeho tak hop jsem se rozběhl, po odraze jsem sklonil hlavu a ucítil jsem za krkem silný tlak jeho upracované ruky. Rotoval jsem ve vzduchu jako větrník a dopadl úspěšně do stoje. Málem jsem přeletěl, ale pak jsem na prsou ucítil stejnou ruku, která mě popoháněla předtím. Byl jsem zadržen a bezpečně se mohl k němu otočit hlavu. Když chceš klukům ukazovat něco, co sám umíš, musíš se především postarat o jejich bezpečnost. Víš, jak jsem tohle dělal? Se skloněnou hlavou jsem ještě přikývl. Cítil jsem v tom vítku za mou píchu. Ale ať tomu bylo jakkoliv, byl to borec. A možná byly jeho lekce tím nejlepším poučením pro život. Tehdy jsem to ještě ale nechápal. Tak. A dnešní chvilka s knihou je u konce. Doufám, že jste si to užili stejně jako já. A pokud ano, tak není nic jednoduššího, než tomuto videu dát like a kanálu Pavel Novák JR odebírat. Já se na vás budu těšit zase někdy příště u chvilek s knihou. S knihou Vyznání Pavla Nováka. Mějte se krásně, mějte se fajn, ale hlavně se mějte rádi.